Ahoj, dobré odpoledne. Já jmenuji se Gavin, jsem Američan, 28 rok. Mám rád studovat. Jezima je leden, je chladno. Je v okno. A učím se česky. Začal jsem si učit česky před 3 dny. Znám, mám rád barvy, číslo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ahoj, jak se máš? Ahoj, dobře. A ty? Dobře, slyšíš mě dobře? Tak, fajn. A můžeš mi říct něco o tobě, ještě abychom se trošku seznámili? Aha, můžeš mluvit pomaleji, prosím? Určitě. Můžeš mi říct něco o tobě? Aha. Představit se? Jasně. Jsem Gavin, jsem Američan. Mám 28 let, jsem ženatý, co ještě, mám rád si učit cizí jazyky. Dnes něco super skvělé, super hustý si stalo. Řekl jsem moje první vtip v češtině. A učím se česky a myslím, že když se můžeš smát s někým, je to důležitý krok na učení si jazyku. To je zajímavé, protože já jsem býval průvodce, když jsem býval na univerzitě před deseti lety. Tak na začátku pro mě také jako ti bylo to těžké, protože často jsem trošku introvertní, ne extrovertní. Nedávno jenom jsem se soustředil na konverzace nebo na YouTube a taky Anki, Harry Potter. Tak kromě toho ještě nic. Tak chtěl jsem zlepšit moje gramatiku. A chtěl jsem nahrávat venku, ale byl to příliš větrno, tak dělám video tady uvnitř. Tak čeština. Fakt to stojí, je to moc dobře, ale cítím si, že možná stagnuje trošku pro mě. Gramatika je to moc těžká, zrovna jsem si koupil tahle učebnice, tak budu studovat víc a víc. Čím dál víc. A říkala, že Češi mají výborný sloveso, který neexistuje v angličtině, a to je prozvonit. Aha, taky jsem se díval na video takhle, že prozvonit, abys měla můj číslo. Něco tak. O tom, že? Máš radost, ne? Mám radost. Že jenom po 9 měsících a čeština je těžká, tak dokážeš úplně bez problémů komunikovat a domluvíš se. Není to bez problému, ale
Vypadá to, že to je bez problémů. A, to je super, tak. Ahoj, Evo. Čau, jak se máš? Dobře. A ti, jak se v poslední době máš? Dobrý, co čeština tvoje? Čeština mi jde. Já jsem myslela, že budeš jako, že jsi zapomněl něco a ne, jsi ještě lepší než předtím. Že, jo, protože studuju každý den flashcards. Každý den? Každý den, tak wow. Zapomenu slova, ale pro mě můžu se zlepšit další věci. Přesně tak. To je super. Ty máš i skvělou výslovnost toho ř. Ale běž, Martine. To je výborný, jako. Aha. A jak jsi se dostal k té češtině? Protože já vím, že ty jsi ten youtuber, že? Aha, to je pravda, jo. Přišel jsem k tomu, jako se tak houslím, jako byl to... Tak ty už začneš takovýhle výrazy, jo? Jo, jo. A tak je to. Mám zájem o češtině, protože mám českou krev. Jo, jsem Čech jako poleno. A budu cestovat do České republiky příští rok, tak těším se, až budu se učit víc a víc, jo? A mluvit přirozenější. Ale zatím, ahoj.